Fajné. Tak jdeme do srdce nepřítele. Pokecáme ale Čabou, Luizou, Jadranem. Pak jim skočíme na led. Detoxin 3. OK. Máme další generování toxin. Dej všem nepřátelům toxin 2. A stojí to 2000. 2000. Tohle není vlastně úplně špatný. No to je jedno, já nic nemám. Hey there, girl. You seem a little worried. What's going on? Ah, I see. You counted the people and it doesn't add up, huh? Yeah, I'm sorry, but Karel left us. He's probably not gonna return anytime soon. Bet you miss him. Especially his distinct aroma. Jakože smrděl. Ale odbočka. Okamžitě skočte na YouTube kanál Archie. Na YouTube budete Archie Berserk. V příspěvkách máš tak odkaz. Je to fanmade projekt nějaký a vydali první epizodu Berserka. Že jo, prostě musíme si to udělat sami. A běžte podpořit, dejte jim tam like a shlédnutí. Mají to moc pěkný. He helped me more than I could ask for, you know. Can't really blame him for taking care of his personal matters, can I? Maybe if Kep's plan works out and we finally find the prototype, I might give him a call. He's earned his share, no doubt. But I guess we'll cross that bridge once we get to it. Guess I should start prepping for the Vortex heist now. Just another brilliant idea of mine, huh? But I've got to find out what happened to Werner, or it'll haunt me for the rest of my miserable life. I promise I'll come back, okay? Can't have you losing any more friends, right? Right. Good talk. Who's a good girl? Tak to je štěstí pro misi. Captain? Alexandra? So what's the word on deck? Well, the ship has grown a little silent with Corel gone. He didn't really expect to miss his constant jabbering. You know, we used to play cards sometimes while you were out in the field. Bluffed like there was no tomorrow, that man. Now, when you go out, it's just me and Louisa here. Shame paws don't hold cards too well, huh? I'd be lucky, actually. I bet she'd be a formidable opponent. I've been in the game for quite some time, but I never really understood how this whole black market scene actually works. It's not like some hidden underground supermarket, is it? Well, there are small spots like that here and there, and that's just the tip of the iceberg. The rest of it is practically invisible. It's a complex network of buyers and sellers and suppliers and brokers and middlemen and couriers. I think of it as a food delivery service where you can order almost anything, as long as you're not too bothered about where it came from. How come the corpos haven't crushed the whole enterprise yet? I mean, they've got the resources, and this off-the-books trade must be hurting their profits. Well, a couple of them tried, with mixed results. But I guess there's no surprise that for most corporations, it becomes a substantial income stream. They're selling their own goods on the black market? Of course, it will be sold there anyway, so why not cut out the middleman? How about stolen containers loaded with secret proprietary biotech? I checked a few times, don't worry. But I wouldn't be too surprised if that prototype of yours ended up there eventually. Well, let's hope we get to it before that happens.
OK, tady má. Srdce nepřijde. Riviéru. Hey, Alex, wasn't Karel supposed to be with you? Been trying to get a hold of him all day. I'm cooking a halushki for dinner, but the consistency's all off. I think I need real potatoes, not those tiny hydroponic ones. I'm sorry. Karel skipped town. No idea when or if he's planning to return. Oh, that's too bad. Yeah, it is. Well, I'll check with Chaba to see if he can still score me some of those bootleg potatoes from Usharod. Otherwise, it looks like we're having rice for dinner. Chám jsme to dopracovali. Ani halušky si nemůžou dát. Zpátky na Caroline a na loup. To jsem se odstranil, abych měl kartišek. To, co mám vyřešit, že mě to sedí líp. A nic nemám, takže... Proč si nepřítele? Werner by mohl být pořád naživu. Víme, že je. Pravděpodobně zajetí Vortexu. Musíme se dostat do jejich regionálního střediska tady ve městě a zjistit, kde ho drží. Karel je mimo hru, takže jdeme do akce naslepo a bez jakékoliv přímo do srdce nepřátelského úzku. Pane bože, to bude soubojem. Žádný životy. To já se dostane do sítě temnic a zjistí, kde se Werner nachází. Alex se postará, aby se do výkonu. Možno bez strachu. Okay, so this is the regional Vortex HQ here in the city. That place has got some freaky mausoleum vibes. Yeah, they're all about appearances. It may seem intimidating, but most of their goons are deployed in the field or stationed at outposts. It's mostly just a glorified office building. Any details concerning incarcerations will fall under the jurisdiction of the Detention Services Department. Unfortunately, the Vortex Corporation is known for its extreme secrecy and security, especially regarding the internal layouts of its facilities. We'll locate the place once we're inside. The only question is, how do we get in? I disagree with the statement of that being the only unresolved issue. The main entrances are the strongest security point. Once we're past them, nobody will give us a second glance. If Karel was still here, he could have scored us some fake badges. But anyway, they'll likely have us on face recog anyways, so direct access is off the table. The building's located in a densely populated area. We should be able to easily zipline onto the roof from the building across the street. Did you just say we? Oh, no. Zipline? No way. That's got to be at least 6 stories high. Exactly. Don't worry, it'll be fun. So, you up for a ladies' night out? Yay! Ziplina. Další. Zábava. Planění. Potvalovky hlasitým cinknutím narazila do terasy budovy. Opravdu cinkla, pokud na blízku někdo, kdo by to mohl. Alex velmi doufala, že ne. Když vyrazila cestu chladným. V poslední chvíli pustila lano a přistání po parakotoulem absorbovala náraz. Rychle vyskočila na nohy. Dělala rychlý průzkum okolí a ujistila se, že je tam bezpečné. Podala signál Zoe. Alex zadržela dech, když se Zoja slaňovala za ní dolů. Celou dobu divoce kopala nohama a nemotorně přistála na terase. To je v pořádku, a Zoe. Stojící a lapající po dechu. Klasika. Everything okay, Zoya? Not sure. There was a moment I thought I was definitely gonna end up like a pancake on the street below. Oh, come on, it's perfectly safe. Are you scared of heights? What do you think? I'm a nerdy slum kid. I pretty much live underground. Good thing you weren't up on that tower with me then. Yeah, good thing. Okay, let's focus. We need to locate the Detention Services Department as quickly as possible.
It shouldn't be too difficult. We just need to find an open console and check out the evacuation floor plan. Sounds good. I'll make sure the path is clear. Samozřejmě, že není. A hele, Androni. Ale žádný bojíky. Není mimo hru. Ten stůl by měl být, ne? Automaticky. Jo, moji hru. Toxiny strojům, představa, že by toxy platily na lidi. To bych musel přihazovat. A to musí být kombíčko.
za 2 můžu. Mám dost štítů. Tak, Hackerman. Vrhni se na to. Okay. Pak heal si. Believe you can and you are always there. Víte v mašinérii. Když věříte, že to dokážete, máte napůl vyhráno. Hlásalo pečlivě zvolené písmo nad kýčovitě krásným obrazem země, která pravděpodobně ani neexistovala. Byl to jen jeden z mnoha zarámovaných plakátů lemujících stěny velkého otevřeného prostoru. To znamená ten jedno. Byly na oddělení lidských zdrojů. Oh my god. Ne lidské zdroje. Jen ty ne. Po krátkém ohlédnutí pracovních koutů našla Alex Todd, co doufala. Identifikační průkaz a všechny dokumenty připravené pro nové zaměstnance. Úhledně uspořádané na jednom ze stolů. Vedle nich byl položen hrnek s nápisem Nemluv se mnou, dokud si nevypiju kávu. Vezmi si identifikační průkaz a převrhni hrnek. Alex převrátila očima Alex převrátila očima. Převrhla hrnek a zbytek kávy se vylil. Melicharný akt rebelie způsobil, že se cítila trochu lépe, i když jen na malou chvíli. Když zvedla průkaz Jan Junior Analytik, všimla si pod ním hromadu dokumentů a mapu oddělení, které je třeba navštívit k absolvování zaškolení. Rozlitá káva zvýraznila část, ve které se zmiňoval závěrečný kvíz s úžasnými cenami. Dostanem ceny, jo? Tak heal nebo ne? Vyléč. Polení zelené úrovně, polení modré úrovně. Kopni do automatu. No tak zaplatím. Energia extra. Živá. Nebo živa? Držela plechovku, pořádně si odpila po celou dobu, proklínala korporát za to, že vydírá tak vysokými cenami. Tím, že okamžitě se cítila osvěžená a nabuzená. Přesně jak slibovali hologramové reklamy. Děkujem. Niči. Co to tady vlastně vymýšlí?
peněz z toho už nevytřískám, ne? Pracoviště vedoucího týmu. Prej nech tu konzoli tak, já vám dám tak. Tak ji hacknem. Soudě podle umístění a poněkud větší velikosti tato konkrétní kopka patřila s největší pravděpodobností nižšímu manažerovi nebo vedoucímu týmu. Pomocí svých oprávnění by se Zoja mohla pokusit proniknout do registru zaměstnanců a zvýšit úroveň povolení jejího identifikačního průkazu. Je na to. Zadova. Toto zničím. Ale jo. Jo, to se nepočítá. To tam je. Baba Jaga. Ale no tak. 5. OK, tady se můžu soustředit na upíra. Nič. A jedna. Rovně a volba. Jenom modrý, jo, fialový nemá. Alex ocenila ironii, že když našla zabezpečenou kompletní bezpečnost, nějaký korporátní amatér se pravděpodobně zapomněl odhlásit. Nespěchal domů, celý chtěl sdělit svému partnerovi o dlouhé v práci. Bo je možná pořád v práci, jen si udělal rychlý výlet na toaletu. Je to příliš lákavá příležitost, aby zůstala ignorována. Zakámají povolení, průkaz povolení, modrý.
700 kreditů. Bylo to zlatý důl. Dokumentace plná informací o bezpečnostních slabinách z předchozích úkolů, na kterých jste nevztahovali současné smlouvy. Zase, že Vortex příležitostně poskytl ty informace třetím stranám, aby přinutil své klienty zaplatit za lepší služby. Bez Karlových kontaktů znala Alex dost lidí, kteří by za takové informace zaplatili velké peníze. No jo. Další boj. Ale no tak, to potřebuju. Rozpij. Ti nepomůže. Pracovat na tobě. Dobrý, teď mám karty. Dobrý. A je po něm.
A nikdy nic. Ale se nám. Byli uvnitř. Byl Alexin přítel skutečně uvězněn, údaje budou zde. Opatrné postupování bylo klíčové, síť Vortexu byla bludiště datových pevností. Zmístěných po novém poli smrtících Heist. Keplerovou pomocí Zoja přifiltrovala desítky vězní. Věřila 1000 vězňů, dokud nebyly jen jedno zařízení. Dnes bylo jen jedno zařízení. Věznice středního zabezpečení u Hajda. Řekni se na to, Alex. Alex, I found some Werner Schmidt in the prison records. Busted just 3 weeks back. Does he look familiar? That's him. Oh, they really have him. He's alive. I can't believe it. He's been alive this whole time. Wow. He's being held in the Kuchaida MedSec prison here in the city, Block C, cell 24601-34, sharing a cell with some Dragomir Sharkan. Oh, that's Drago, my old boss. So that's where he ended up. Locked up in prison, hanging with the local mob boss? Yeah, that sounds like Werner. So we need to come up with a plan on how to bust him out of MedSec. That's not gonna be easy. Well, it gets worse. If that's the plan, we're on the clock. They're moving both of them to some location called Delta Site 04 in just 3 days. To je debate. Damn. Any clue why they're moving him? Seems like they tried to bust out, armed themselves, started a riot, and incapacitated at least a dozen guards. Yeah, that's our Werner. Where exactly is this Delta Site 04? No idea. Sounds pretty spooky. There's no further detail here, as it's apparently classified and managed by the Covert Operations Department. Sounds like a black site. Word on the street is that Vortex might be running secret off-the-grid prisons in East Europe and Central Africa. Some folks speculate they're based aboard massive ships. Others believe they're buried deep underground or submerged underwater. It might seem like conspiracy talk, but places like those would be perfect for making certain people vanish without a trace. Certain people? Vězení na lodi. Well, it's not exactly a new concept, you know. Think business or political rivals, scientists, activists, terrorists, freedom fighters, mostly high-profile individuals or other people they could use as leverage in the future. That's just awful. Seems like Werner's playing with the big boys now. One prison or another, I don't care. I'm getting him out. So, the way I see it, we've got 2 options. We either bust Werner out of prison in the next 3 days, or they lock him up in some super secret facility who knows where. Well, there is a third option. What's the third option, Captain? When you're in a logistics game like me, moving stuff from A to B, the real weak spot is always the transport. There's always too many moving parts. So if we had the lowdown on when, where, and how they're moving them, we could ambush the prison transport. That could work. We'd need really detailed information on that prison transport. Zoya, Kep, think you can get us something? That falls under the Covert Ops Department. Their data is not accessible from here. We need direct access. In that case, that's our next stop. Kdo o nás nej? Boj. To je Alexi život. Klenkři. Goddamn clankers.
To je strašný, jak se to rychle chytlo. Urážíme roboty. Tohle není dobré. Ani neviditelnost, OK, to nemám. Dostaneš tohle. Ti kopnu mezi oči. Mám klip. Dobrý, to je pryč. Pojď, Hackerman. A pak už to. To zničí, ani z toho nepotřebuje. Říct ne.
Žádné informace. Skoč tam. Noční směna. Jejich cíl se nachází na jiném oddělení o několik úroveň níže. Přesto si Zoja nemohla nevšimnout kolika slibných příležitostí. Příklad malou kancelář na je opatrně otevřené. Nepochybně to byla pozornost někoho z nočních lízečů. Vítek na dveřích hlásal striktní pracovník právu údajů. Styčný pracovník dosahu údajů. Je to zajímavé. Hackovat. Zoja usoudila, že tento chlapík je pravděpodobně spojkou mezi PR oddělením zpravodajství, které vyřizuje žádosti o údajích. Prověrky je pravděpodobně slídí po těch, kteří nesprávně zacházeli. Konzole v rohu jeho sterilně vypadající kanceláře by mohla obsluhovat něco zbytečného. Možná by dokonce mohla zvýšit úroveň povolení v jeho průkazu. Jde na to. Ne, to na zeď. Tam dva. OK. Ta jednička, to je poslední tah. Jo, míra nebezpečí. Bych furt nesměl dělat chyby. Teď tam dát. Niči. No což, smůla. A všechno je čas PR komunikace.
Nebylo žádným velkým překvapením, že společnost jako Vortex často čelí negativní publicitě. Měla obrovské PR oddělení, strategové, kreativci, mediální poradci, operátoři robotických jednotek neúnavně pracovali na projev příběhu ve svůj prospěch. Otázka rozhraní školící konzole lákala návštěvníky, aby se dozvěděli více o pečlivě vypracované verzi toho, čemu se společnost věnovala. Jak se říká, už to není o věcech, které děláte, ale o příbězích, které vyprávíte. Jinými slovy, poskytování prvotřídních služeb je jen jedna část rovnice. Ovládání veřejného mínění je klíčové. Držte si dvoukrokový náskok je rozhodující, protože naši konkurenti a protivníci vynaloží veškeré úsilí na to, aby pošpinili naši pověst. Jelčie, to je to info. Úkoly řešené na tomto oddělení jsou téměř stejně klíčové jako ty, které vykonávají naše jednotky v terénu. My máme také svůj úkol. Poraďte se s naším odborníky na komunikaci, kdykoliv budete potřebovat sdílet podrobnosti o naší společnosti. Společně formujeme příběh, který definuje náš úspěch. Konzole. Jaký zatracený nepořádek. Do prdele, na jeden den nám těch sraček dost. Křičel někdo z místnosti na konci chodby. Alex se rychle skrčila v jedné z buněk. Za chvíli se z kanceláře vyřídila korporačka, pořád si tiše nadávala a zamířila k výtahu. Když zvuk odjíždějícího výtahu dozníval, Alex se vydal do kanceláře. Rychle si poradila se zámkem a vystoupila dovnitř. Přivítala jí stěna obrazovek, když každá zobrazovala nejnovější zprávy a záběry incidentů souvisejících s Vortex. Zdálo se, že cokoliv, co se tu děje, by stálo za prozkoumání. Samozřejmě jde o toho... já máme fialové povolení už. Operace zatmění, komplexní koordinované zachycení nejnovějšího průšvihu Vortexu. Zaměřili se na notoricky známý zločinecký syndikát v centru Vídně, ale díky kritické zpravodajské chybě omylem zasáhli nedaleké výzkumné centrum Indraxilu. Počet obětí byl vysoký a škody na majetku byly astronomické. Nic by mohl znamenat konec jejich smlouvy nebo dokonce rozpoutat plnohodnotnou firemní válku. Zřejmě šlo o společnou operaci s udělením tajných operací a rozsah byl obrovský. Bylo tam všechno. Celý plán upravené bezpečnostní záběry, materiál o vydírání klíčových novinářů i dokonce i komunikace s jejich špionem v centrále ve Stockholmu. Posunout do Yggdrasilu by bylo šílené. Odsunout do Yggdrasilu by bylo šílené, ale také by s tím mohla zažít i jiné zábavné věci. Až to informoval o tom vídeňský syndikát. Bylo to hodně odhalování. Dohadů by bylo mnoho, ale vidět z první ruky, jak Vortex pedantně řeší věci, bylo už něco jiného. Kepler se bude muset přehrávat všemi těmi daty, aby viděl, co všechno lze zjistit. Zdá se, že právě tady by pracoval Jan, junior analytik. V porovnání s ostatními odděleními, které Alex tam večer navštívila, bylo toto mnohem méně přívětivé, což hodně napovídalo i vkusu Vortexu. V informacích je síla, na jejich základě stojí činnost naší společnosti. Úplně spoléháme na naše zpravodaje, kteří shromažďují relativní a přesné údaje a důsledně je analyzují na oddělení zpravodajství a analýzy. Jejich účel je dvojí. Pomáhají nám identifikovat cenné příležitosti a provádět důkladné posuzování hrozeb. Je však nanejvýš důležité, aby naše důvěrné údaje zůstaly v bezpečí a nebyly sdíleny s jednotlivci, kteří nemají přiměřenou úroveň přístupu. Nebo aby byly distribuovány neoprávněně třetím stranám, jo. Máte-li jakékoliv obavy týkající se bezpečnosti údajů, použijte anonymní nahlašovací formulář, který provozuje oddělení kontrarozvědky. To tak, prý anonymní. Jak my víme, jak to funguje.
Ale no tak. Ten kop by se hodil. Easy. According to the floor plan, covert ops should be right below us, but I have no idea how to get in. My analysis reveals that the Covert Operations Department maintains a heightened level of security, far exceeding the established standards of other departments. Access to this department is restricted to only 12 authorized individuals, none of whom are currently present within the facility. This greatly limits our capability to counterfeit the required biometric data, or to bypass security protocols through more conventional methods. Conclusion: entry via the main door is not possible. That attitude's not exactly helpful, Kep. My apologies. I am merely stating the facts. Well, we ain't turning back now. Are there any other possible entry points? Maybe something not totally obvious at first glance? The only vulnerability is the heat vent positioned on the ceiling of the main server room. However, using it as an entry point is not recommended. The air temperature inside the vent reaches 45 degrees Celsius. The opening also is too narrow for an adult person and is positioned 10.2 meters above ground. Additionally, pressure sensors on the floor trigger the exhaust system, promptly removing air from the room's interior. So, if I understand correctly, someone needs to crawl through a tight, scorching hot pipe, squeeze through a tiny hole, rappel down 10 meters, hang there like a spider, hack into the super secret server, climb back up, and somehow not end up dead in the process? That is an accurate summary. And apparently, I won't fit through. It's up to little old me, huh? There's no other way, is there? Based on my analysis, there are no other immediate alternatives. You'll be okay, Zoya. Just breathe deep, take it slow and steady. I'll be with you on the comms the whole time. Whatever happened to that? Zoya, be careful and try not to die or your granny will make a soup out of us. Well, please do be careful and try not to die. You're gonna owe me big time for this, Alexandra. If I make it back in one piece, I'm not settling for anything less than 10%. Deal. Okay, let's do this. Vydírání. Spider-Man. Zoja se protlačila přes teplé potrubí. V úzkém prostoru s horkým vzduchem šlehající na obliči byla jako buchta, kterou zvykla pécí babička. Navigace v úzkých zatáčkách byla náročná. Byla se sotva dostatečný prostor pro manévrování. Konec se dostal k větracímu otvoru, kde začala všechna ta zábava.
Jejímu překvapení byla serverová místnost tajných služeb menší, než si představovala. Měla 8úhelníkový tvar, jako v Mission Impossible, úplně Tom Cruise. Ty to bylo to samý, ne? Taky měli na podlaze senzory, slaďoval se. Tvar v průběhu ještě 6 metrů, ale říkali, že ano, že mají hromadu referencí na nejrůznější filmy tohohle žánru. Průměr asi 6 metrů a do výšky měla 10 metrů. Servery lemující stěny se z terminále uprostřed. Celé vybavení bylo černé a jasně červenými neonovými odtisky, protože samozřejmě jak jinak. Na tento kousek si nepřinesli žádné speciální vybavení. Zoja měla jen asi 100 metrů vysokovýkonného lana z LCP vláken, automatický naviják a slaňovací postup. Musela z toho vytěžit maximum. O 2 minuty později visela 8 metrů nad zemí jako velmi vystrašený pavouk. Sestoupila a ze všech sil se snažila vyhnout pohledu dolů. Pokoj byl o více než 30 stupňů chladnější než v teplém potrubí, takže si z náhlého tepelného šoku zatočila hlava. Automatickými navijáky zastavil 1,5 m nad zemí přesně na dosah terminálu. Hackerman. Čas navíc, OK. Jsi momentálně k ničemu. Přežijeme. Když se dokončil přenos dat na disk, byly zašifrovány tak složitým algoritmem, že se stočila hlava. Nebylo to dobré, ale teď nebyl čas se tím drápit. Odpojila se od terminálu a pokusila se vytáhnout nahoru. Ale naviják se neaktivoval. Samozřejmě. Místnost je stížená, ty blbko, zakřikla. Začala panikařit, což způsobilo, že Zojan ztratila rovnováhu a disky spadl na podlahu. Jako vážně. V momentě, kdy disk dopadl na podlahu, tlakové senzory aktivovaly sací systém, který vysává z místnosti vzduchu. Zavěšená vzhůru nohama se jí podařilo chytit disk, ale už na tom nezáleželo. Měla dostatek vzduchu možná na 30 vteřin, zdálo se, že je to konec. Babička by byla nadšená, kdyby věděla, že měla celou dobu pravdu. Možná to byl adrenalin nebo nedostatek kyslíku, ale něco se v ní prolomilo. Její uvnitř hlas křičel, ty idioté, akce byla všechno, co si kdy chtěla a teď, když ji konečně máš, tak se takhle jednoduše vzdáš. Zoja potřásla hlavou, zhluboka se nadechla a poklepala po svém deku. Obrácení stacího systému byl jednoduchý a rychlý hack a vzduch opět začal proudit dovnitř. Zoja se přetočila do stříbené polohy, chvíli počkala, než
projdou v závratě a pak začala šplhat. Živá. Neskončíme v polívce. Okay, let's never do that again. Kidding? Zoya, you were amazing. Handled it like a seasoned pro. You're a natural. I concur. The execution was nearly flawless, while simultaneously thrilling and captivating. Consistent practice would result in mastery over time. Glad you two enjoyed it. Anyways, I've successfully downloaded the Black Site's data from the server. I also managed to dig up some more info about that prison transport. Great work, Zoya. So what have we learned? As we already knew, they're transporting your friend and that Drago guy to a secret location outside the city. It's supposed to go down at midnight, 3 days from now. The whole thing is being overseen by Colonel Morova. They'll be picked up by helicopter from the prison and flown straight onto the Vortex stealth ship, the Red Tempest. They're taking the eastern Danube route to reach a point in the Black Sea, around 300 kilometers off the coast. That's exactly what we needed. Nice job. I managed to download the complete dossier on Vortex Black Sites. That's great. We got what we came for, so I guess. Well, there's also some bad news. There always is. We've secured the files, but when I pulled them off the server, they got wrapped in a thick layer of encryption. Seems like they're dead serious about keeping it away from prying eyes. Think you can crack it once we get back on the ship? That would be highly inadvisable. The data is apparently encrypted using a proprietary algorithm called Damocles Protocol, designed to destroy the original data upon detection of any unauthorized access. So it's worthless. Sucks we didn't know that before I literally dove headfirst towards certain death to fetch it. However, the data can be decrypted using a specialized private key. One such key is securely stored within a safe located in the office of the regional commander. Of course. So what now? We've got all we need to save your friend. You're not seriously thinking about risking our butts for a bunch of locked files, right? Even if we save Werner, I'm still in the crosshairs of too many guns. That list might help me dodge a few shots, but not without that key. I kinda had a feeling you'd say that. But reaching the executive floor from here, we'll have a really hard time covering our tracks. How about a change of tack and we try to make a real mess instead? I'm starting to think coming with you might have been a mistake. Bear with me. Corpos like Vortex are like a ball of vipers. They look big and scary from afar, but you pull the right tail and they start biting each other's necks. We can make it look like an inside job. Use the ID card we snagged, leave a few back doors open, scatter some paperwork around different departments. There'll be a lot of finger-pointing the next day. Should keep them busy for a while. Huh, okay. That actually sounds like fun. So where do we start? Boj. To já nemůžu. Genius.